Jsem ráda, že jste přišli a navážu trošku na svoji kolegyni, ale navážu trošku proti času, protože navážu vyprávění o projektu, který byl podpořen v rámci úplně první výzvy Toucheru prostředí pro život. Byl to projekt dopady atmosférické depozice na stav vod a podílí se tady na něm kromě našeho ústavu vodohospodářského také Český hydrometeorologický ústav a výzkumný ústav pro krajinu a okrasné zahradnictví. Projekt už běží třetím rokem, takže teď bychom chtěli shrnout některé dílčí výsledky a byla bych velice ráda, kdybychom mohli aspoň nějakou malou diskuzi vést ohledně konečných výsledků. Tak zároveň tedy moc děkuji všem kolegům, kteří přispěli, někteří tu jsou, někteří ne. Budu trošku mluvit za ně, tak se jim omlouvám, jestli řeknu něco nepřesně. Úvodní obrázek jsem vybrala, protože tématem je navázanost životního prostředí na současné události a tenhle obrázek velice dobře ilustruje souvislost energetické krize, čistoty ovzduší a čistoty vod. A to bylo to, co jsme vlastně chtěli zjistit. Protože jsem z vodohospodářského ústavu, tak nám jde primárně o vodu a o zjištění zdrojů znečištění vod u nás. A proto jsme také tedy zadali tento projekt, protože jsme chtěli mapovat oblast, která je relativně málo zmapovaná. Takže nám šlo o sledování zdrojů znečištění vod, převážně tedy povrchových, a potom tedy o možnosti ochrany kritických míst, například vodárenských nádrží, které pak jsou tímto způsobem znečištěny. Začnu trošku ze široka, jak jsme se k tomu dostali. Je mě slyšet i vzadu? Jo, děkuji. Začnu trochu ze široka rámcovou směrnicí, o které mluvila i kolegyně. Je to klíčový nástroj v ochraně vod. Je to evropská směrnice implementovaná do české legislativy už z roku 2000. Ukládá toho členským zemím spoustu, ale hlavní princip, který dělá, ukládá členským zemím sledovat stav vodních útvarů a v případě, že stav je nevyhovující, tak navrhnout a provést opatření pro jeho zlepšení. V případě povrchových vod tu máme dva druhy stavu, chemický stav a ekologický. Chemický stav má evropskou směrnicí přesně definovány, které látky a mají být sledovány a jakých limitů mají dosáhnout. Co se týče ekologického stavu, tam mají země možnost si dobrý stav definovat sami a skládá se tedy z dalších složek, například hodnocení biologického stavu, ale nám tedy primárně šlo o znečištění, to znamená o sledování chemických látek ve vodě. Mapka, která je tam na ukázku, to je z posledního vyhodnocení chemický stav útvaru povrchových vod. Směrnice ukládala členským zemím dosáhnout dobrého stavu do roku 2015, nicméně tohle je vyhodnocení z posledního tedy vyhodnocování z dat z let 2016 až 2018. Je vidět, že útvarů, které nevyhovují, je poměrně hodně na to, že už měly všechny parametry splňovat. Ale nejsme v tom sami, děje se to jako napříč Evropou. Proč se to děje? Jednak tady ty výsledky jsou do značné míry zkreslené řadou věcí. Platí zde princip jeden nevyhovující parametr, útvar je posuzován jako nevyhovující, což vede k tomu, že i při zlepšení dílčím žádný pokrok není vidět. Dále potom dochází k tomu, že některé látky jsou vlastně nesplňují ty předpsané limity v celoevropském měřítku, což je například rtuti, která když se sleduje poctivě v biotě tak, jak má, tak nevychází skoro nikde, včetně čistých jezer na severu Švédska, kde není žádný viditelný antropogenní vliv, tak tyto parametry tam nevycházejí. Takže to je také určité zkreslení. Naopak zase některé látky nejsou sledovány všude, nejsou sledovány správně, nejsou sledovány dostatečně často tak, aby byly zachyceny, takže naopak může docházet ke zkreslení v opačném směru, může ten stav být horší, než jak je vyhodnocen.
ale ukazuje nám to, že některé zdroje jsou stále a nepodařilo se je podchytit, ačkoliv nějaká snaha byla, ale zřejmě nedostatečná. Tak, kromě toho tedy, že země sledují stav, tak by měli také dělat něco pro to, když nevyhovuje. To znamená, měly by být určeny hlavní vlivy, které způsobují nedosažení stavu. Pardon, když tak, já si mluvím, zřejmě slyšet, i když tak jako mávám tím mikrofonem. Tak se omlouvám, já to tak neumím s tím mluvit. Tak je potřeba definovat významné vlivy a je potřeba navrhnout opatření a potom tedy to, o čem mluvila kolegyně, vyhodnocovat, jestli opatření fungují nebo nefungují, jestli tady je potřeba nějakým způsobem přehodnotit. V České republice tedy úplně jako hodně zkratkovitě mezi nejvýznamnější vlivy patří komunální znečištění, patří k ním zemědělské hospodaření, patří k ním ale právě potenciálně i znečištění ovzduší, které se přenáší do vodního prostředí a patří k ním průmysl. Na to by měla navazovat opatření týkající se tedy výstavbu, ale hlavně i provozu kanalizací a čištění městských odpadních vod, včetně srážkových vod, které může přispívat k významnému znečištění. Na zemědělství by měla navazovat dobrá zemědělská praxe, to, co říkala kolegyně. Co se týče atmosférické depozice, to je poměrně problematické a to byl taky důvod, proč jsme se pustili tady do toho projektu, protože se úplně neví přesně, co s tím a není ani přesně kvantifikováno, jak velký je ten vliv, ale ví se teda, že vliv je. No a samozřejmě v průmyslu o tom by další kolegové řekli víc, jaké jsou další možnosti pro odstraňování znečištění z průmyslu. Proč nebo jak se zaměřit na teda vliv ovzduší voda? Toto jsou z hlediska chemického stavu nejvýznamnější polutanty. Říkám chemického stavu, protože ještě je celá řada dalších polutantů, které můžou být ještě významnější, ale tím, že jsou zařazeny do ekologického stavu, tak tady v té tabulce nejsou. Takže tam není fosfor, který je skoro nejčastějším teda jako parametrem způsobujícím nedosažení dobrého stavu, ale toto je tady jenom chemický stav. A je vidět, že v České republice nad 10% útvarů, kterých tady je dohromady 1000, jo, takže poměrně velké číslo, nesplňuje limity pro, a v té první části tabulky, to jsou tady látky ze skupiny polycyklických aromatických uhlovodíků. Patří k ním samozřejmě i ta rtuť všudy přítomná a dále potom mezi významné patří některé další látky. Ty, co jsou žlutě vyznačené, jsou ty, u nichž se předpokládá, že dochází k jejich přenosu ovzduším. Čili, že nejsou převážně z žádných bodových zdrojů vypouštění podniků a podobně. Pro srovnání podobná tabulka v celoevropském měřítku vyšla tedy z vyhodnocení minulých plánů povodí, je to teda evropská zpráva Evropské agentury pro životní prostředí, vyhodnocující stav vodních útvarů. A tady je tedy seznam látek, které nevyhovují a tady už se teda předpokládá přenos přes ovzduší. A opět tady máme tedy rtuť jako významný prvek, ale dále jsou tu stejná skupina vlastně látek, jako byla v českém prostředí, ale když se podíváme na ten předchozí slide, tak v tom českém prostředí nevyhovuje okolo 20-30 útvarů, zatímco v tom celoevropském jsou jednotky procent. Část samozřejmě jde na úkor toho, že to vyhodnocení provádějí státy různým způsobem, takže může tam být velký rozdíl, ale i tak se můžeme ptát, jestli je teda u nás situace horší nebo lepší, nebo je to celý jinak. Trošku na to odpovídá teda obrázek, který zpracoval EMEP pro monitoring ovzduší, kde je vidět emisní koncentrace benzoapyrenu v ovzduší. Benzoapyren je teda jedna látka, která reprezentuje tu skupinu polycyklických aromatických uhlovodíků, karcinogenní látka, která tedy způsobuje problémy jak v ovzduší, tak ve vodě. Pro porovnání tady jsou koncentrace ve vodních tocích v České republice. Je to takový trochu změnit dat, co jsme měli k dispozici, ale je z toho vidět, že limity pro dosažení
průměrného stavu jsou překročeny v podstatě všude, kde byly měřeny, a často jsou překročeny i maximální hodnoty. A je vidět, že situace je horší právě v oblasti zvýšeného spalování uhlí na severní Moravě, což koresponduje s tou mapou evropskou. Tak to jenom pro ilustraci. My jsme tady se pokusili v projektu nějakým způsobem aspoň tuhletu znalost rozšířit. Tohle je takový obrázek z poustru, kde jsme se snažili podchytit všechny cesty mezi ovzduším a vodou. Nebudu ho komentovat, protože už mě čas tlačí, ale pustím se dál. A co jsme v projektu dělali, na modelových lokalitách jsme měřili jak složení srážek, tak povrchové vody, tak dalších matric životního prostředí, konkrétně teda sedimentu, nadložního humusu, mechu. A dále potom Český hydrometeorologický ústav pro nás sestavoval mapy depozic pro látky, které běžně nedělá, a zjišťoval tedy metody. Dohromady bychom pak chtěli kombinací různých datových zdrojů a výsledků, které jsme získali, dospět k nějakému modelu rizikovosti útvarů. Tohle to jsou naše tři modelové lokality. Jedna byla v Jizerských horách, druhá v Českomoravské Vysočině, kterou jsme považovali za jakoby nejčistší, a třetí v Moravskoslezských Beskydech, v takových jako horách poměrně opuštěné lokalitě, ale zároveň ovlivněné ostravsko-třineckou aglomerací a hlavně teda místním průmyslem. Šlo nám hlavně o to najít lokality, kde ten spad, vlastně tak ty koncentrace v těch srážkách jsou tak vysoké, že by vlastně mohly potenciálně způsobit jako i nevyhovující stav vod, pokud by odtekly teda v nezměněné podobě. A potom nám tady šlo i o to podívat se, jak to je v lokalitách, kde třeba ten spad je vysoký, ale odtok, toky jsou čisté, tak co jsou ty faktory, které by mohly tady způsobit to, že látky jsou zachyceny. Ve zkratce naše závěry, které jsme tady popsali částečně v článcích a částečně ještě popíšeme. Stanovovali jsme 4 kovy a skupinu polycyklických aromatických uhlovodíků, která čítala asi 15 látek. Co se týče kovů, skutečně jsme je nalezli i ve srážkách, a to v proměnných koncentracích, to znamená, že tam, kde se dal předpokládat vliv například arzénu, kde byla teda povrchová těžba a spalování uhlí, tak byly vyšší, ale v žádné z lokalit nebyly v takové koncentraci, aby mohly ohrozit stav povrchových vod. Naopak pro kadmium a olovo, ty jsme našli až v takových koncentracích, které kdyby odtekly tak, jak spadly, tak by to skutečně způsobilo, že teda ten stav pak bude posuzován jako nevyhovující. A to tedy ve dvou lokalitách, a to byla lokalita Desná, která je ovlivněná jednak sklářským průmyslem v okolí a jednak tedy spalováním a těžbou uhlí na polské straně Jizerských hor, no a potom ve velké míře lokalita Bystřice, která je zase ovlivněná tím českým spalováním. V tocích byly koncentrace vyšší a nejvyšší na lokalitě Desná. Paradoxně přesto, že ve srážkách byly v podobných koncentracích na Bystřici a Desné, tak na té Desné byly nejvyšší v tocích. Přisuzujeme to dvěma vlivům, které nedokážeme odlišit. Jeden byl, že v minulosti ty sklárny měly horší technologie od čištění jakoby emisí nebo já nevím, prostě vypouštění, takže chrlili mnohem větší množství těch znečišťujících látek, které teď tam jsou někde deponované v prostředí, a navíc to prostředí je poměrně horninově kyselé, takže se jakoby víc vymývá. Ale to jsou naše teorie, jakoby, proč to tak je. To jako na základě dvou lokalit úplně nemůžeme 100% říct, je to tak a ne jinak. Hodně zajímavé bylo sledování rtuti. Já se k tomu nedostanu. Tak já už budu stručná. Hodně zajímavé bylo sledování rtuti, která třeba Český hydrometeorologický ústav vůbec nesleduje, protože se tomu brání, že to je jako, že se vymyká všem modelováním, což jsme ověřili, že to tak skutečně je, protože za celý rok sledování srážek jsme ji objevili asi dvakrát. Buď to byla prostě podmezí detekce, anebo byla ve srážkách v takových koncentracích, že byly prostě tisícinásobně překročeny ty meze detekce, které jinak byly jako podkročeny. A bylo to tak asi ve dvou případech, a vždycky to bylo na celém území republiky. V jednom případě to bylo v únoru 2021 spojené s přechodem
s přechodem toho sahelského písku, který mrak přešel Českou republiku a v některých místech napršelo, tak tam se opravdu objevily extrémní koncentrace rtuti. A neobjevily se ve vodě, objevily se pouze ve srážkách. Tak, víc k tomu veftej. Tak, závěry, co se týče polycyklických aromatických uhlovodíků, jsou taky zajímavé, ale já asi se obávám, že na to už nemám moc čas. Tak jenom tedy ve stručnosti potvrdil se jejich sezónní průběh a to jak ve srážkách, který teda je doložený v ovzduší, tak ve srážkách se projevil zrovna tak. Neobjevily se v povrchových vodách v těch našich lokalitách, to znamená, že byly zřejmě nějakou větší mírou zadrženy. Ale objevily se teda jako ve povrchové vodě v malých koncentracích nebo vůbec a to v obou lokalitách stejných. Tyhle látky jsme teda sledovali jenom na dvou lokalitách z logistických důvodů. A byl tam ale veliký rozdíl mezi Bystřicí a těmi Košeticemi, a to i v létě, přestože se předpokládá, že veškerý zdroje z lokálních topenišť a skutečně teda vidíme, že ten průběh v průběhu roku je jako výrazný, tak rozdíl je i v letních měsících. A tady je ta lokalita je vidět, že to je opravdu lesní lokalita, kde není bezprostřední vliv žádný jiný než ovzduší. Tak, totéž jsme sledovali koncentrace v dalších matricích, to je trochu složitější, tak to nebudu na toho se nořit, ale doufám, že to opublikujeme. A teď jenom, jako, jak budeme postupovat. Teď jsme získali nějaké informace, ověřili jsme si některé další, které víme, a chtěli bychom stanovit aspoň orientačně pro republiku vyhodnotit místa, která jsou z hlediska teda přenosu z ovzduší do vody riziková. A to má dvě části. Jedna část je modelování spadů, respektive teda atmosférické depozice. Jak mě upozornila paní docentka Hunová, používám nejednotnou terminologii, ale myslím tím to samé, atmosférická depozice, atmosférický spad. A potom propustnost prostředí. Co se týče atmosférických spadů, té atmosférické depozice, to byly mapy, které sestavovala Český hydrometeorologický ústav v rozlišení 1x1 kilometr. A já to možná takhle prokliknu. Zdrojová data pro ně byly měření koncentrací ve srážkách, ale to jenom teda pro kovy a teda jenom jedna stanice pro polycyklické, pro benzoapyren, oni ani snad nedělají všechny. A imisní koncentrace v ovzduší a potom koncentrace prachových částic, které mají rozhodující vliv na tedy depozici některých látek. Z toho byly sestaveny takovéhle mapy, které my zase potom budeme používat pro další vyhodnocení. Byly sestaveny ve třech časových horizontech, to proto, abychom podchytili rozdíly v různě vodnatých letech. To znamená, že jsme měli tady jsou roky 2012 a 2019, byl ještě mezi tím rok 2015 jako zástupce extrémně suchého roku, kde to vychází zase jinak. Tady to vypadá na zlepšení, u jiných látek ne. To jsou vlastně v dvou časových horizontech ty čtyři kovy. Asi to nebudu komentovat, protože si myslím, že už jsem s časem za limitem. Tak. A tam pro rtuť, pro kterou teda neexistují žádné mapy depozic, což se ukázalo, že tak asi bude, tak bychom chtěli jako náhradu využít koncentrace rtuti v mechu, což je monitoring, který provádí Výzkumný ústav pro krajinu a okrasné zahradnictví v pětiletých cyklech a mají odebírají tedy vzorky mechu na asi 200 místech a vyhodnocují, takže to se dá použít jakoby základ pro to, ale jako základ pro to, která oblasti jsou rizikovější. My jsme tedy na základě těch map depozic přepočítali průměrnou depozici na jednotlivý vodní útvar, tak aby teda v poměru k vodě jsme viděli, které jsou rizikovější. A na základě tady modelu, který jsme si takhle připravili, tak jsme potom využili různé další faktory prostředí, které považujeme za rizikové, což jsou využití půdy, u zemědělské půdy potom náchylnost k erozi, která může mít velký vliv, u lesních porostů aktuální těžba, která opět zvyšuje významně zatížení vod,
a samozřejmě horninové prostředí. Tak, teď jsem chtěla navázat výsledky, ale nemám čas, takže a navíc ještě jsou v procesu. Takže to krásně vyšlo a já bych chtěla poprosit o otázky. Tak děkuji za velice zajímavou přednášku. Určitě je velká škoda, že jsme nestihli se více věnovat těm závěrům. A přejdeme tedy rovnou k otázkám z pléna. První zní, plánujete do budoucna více odběrových lokalit a pokud ano, tak potom kde a z jakých důvodů? No, to je hezká otázka, ale tím, že tohle to byl jednorázový projekt, tak my jsme vlastně v rámci toho projektu naplánovali, uskutečnili a vyhodnotili jednu odběrovou kampaň. V rámci Centra Voda jsme na tenhle projekt trochu navázali a udělali jsme ještě jakoby jednu odběrovou kampaň v jiné lokalitě, ale zase je to jako věc jednoho projektu, takže my to nemáme jako nějaký úkol dlouhodobý jako nasledování, takže to, jestli budeme navazovat, to bude záviset čistě na tom, jestli budou další projekty. Z naší strany teda, možná, že někdo jiný naváže jinde, já nevím. A další otázka je, předpokládám, že sledujete 16 EPA PAH. Doufám, že to říkám správně, přiznám se, že neznám zkratku. Plánujete rozšířit analýzu o další, například EU PAH a tak dále? Pokud vím, tak rozšířit analýzu neplánujeme, protože postupujeme podle našich možností. Předpokládám, že sledujeme, ale je to otázka trošku na kolegu, který ten... 14. 15. Já myslím, že 15. Jo, tak nevím. Tak.